Takže ahoj všichni, já vás vítám v dnešním videu. Tady to video je teda top 10 mých nejoblíbenějších pečopáků. Vím, že jsem to už jednou asi skoro rokem točila, ale hodně se to teďka docela změnilo. A já bych šla rovnou na to. A já jich mám hodně těch oblíbených pečopáků. Ale musela jsem je seřadit teda od jedničky do desítky a takhle to teda mám. Takže můžeme jít na to. Já se takhle posunu sem. No spíš ji dám úplně pryč. Na desátém místě se usadila. Prostě na desátém místě je tato ještěrka. A je to teda... Myslím, že to je Nick. Je to teda kluk a já mám ještěrky ráda. A to je moje nejoblíbenější asi kvůli tím packám a kvůli tomu vzhledu a je strašně pěkný, jakože zelený a prostě pěkný. Na devátém místě je Kate. Kate mám vlastně od tety. A je až z Anglie, je ten jakože Kate, protože teta byla v Anglii a teď je to zase tady, odstěhovala se už sem zase do Čech a prostě Kate, jo a můžete jí znát z tajných agentek. Jinak tajní agentky, já nevím, jestli ještě budou pokračovat, snad jo, ale nevím, jinak má úplně boží úška. Ale myslím si, že jsem ji viděla jakože i v krámě normálně. Takže na osmém místě je Katie. Já to mám prostě na K. Všechno pojmenovaní skoro ty pičpáky. A Katie je teda malá kočička, která už se nikde nejde sehnat. Jedině kdyby někdo prodával třeba na Isbazeru nebo na Mimbibizeru. Nebo kdyby někdo vyměnil. Jinak chci ještě upozornit, že žádný z těch pečpáků nevyměňu. Já už celkově ani žádný pečpáky nevyměňu. A tady ta kočička je vzácná, protože už nemůže být v krámě, protože to bylo vždycky, když jste si koupili dva pečpáky, tak jste tady tu dostali zdarma, a tady to už to není, takže je úplně boží. A hrála už v nějakých jakože skečích a tak. Na sedmém místě je Sophie. Je to Sofie, mám ji teda od Kačky, z balíčku, ona mi ho tam dala jako plus. A takže ti moc děkuju, Kači. A má takovouhle sukínku. A nevím, proč se jmenuje Sofie, mně se to k ní prostě hodí. A je to jinak holka. Pochopitelně. Nevím, jestli kluk by měl sukni, ale tak co. A usadila se teda na sedmém místě. A jsou s ní nejlepší asi fotky, nebo ne. Na šestém místě je známá Nala. A jestli mi prostě někdo budete říkat, že kopíruju na prostě to jméno od LPS Nali, tak ona žádnou jakože nemá srnku Nalu. Ale tady ta je úplně jiná jakože srnka. A navíc mě se to k ní hodí, protože Nalu mám ráda. A tady tu srnku jsem i pojmenovala po LPS Nale. Můžete se kouknout na Instagram, tam to někde bude v těch mých příspěvcích. Někde už dávno o Vánocích. A takže tak, Nala. Počkat, jaký teďka je? 1, 2, 3, 4, 5. Jo. Na pátém místě se usadil tento boží ježiček. A má ho teda i Pája. A pak něco ohledně mě a Páji vám řeknu, ale to vám řeknu asi až v jiném videu. No, bude to taková upoutávka, to pak se dozvíte. A takový je to boží ježiček. A je strašně příjemný, jakože takhle. A wow! Já jsem blázen. A někteří, kteří mě znají osobně, tak ví, proč ho mám ráda kvůli mě a příjmení. Moc to nedává smysl, ale no, kdo mě zná osobně, tak to asi ví. Čtvrté místo má Nikki. Ano,
Niky. Já mám víc Nikolek a prostě víc men. Máma ještě jméno Ashley, ale teď jsem jí dala jméno Niky. Je to teda Niky, no, Nikča. A mně se strašně líbí kvůli tím designu. A je to teda moje první housenka. Mám ještě dvě housenky, ale ty nejsou tak pěkné jako tahle. Mám ji od mamky a dostala jsem to, když bylo pololetí. První pololetí. Tak jsme dostali první pololetí vysvědčení a za to mám, protože jsem měla opět samý jedničky. To tady asi nemusím zmiňovat, co? Na třetím místě... Ježiš. Na třetím místě se usadil tento krásný mopsík, který je už teďka taky hodně vzácný, protože ten se vlastně taky dával. Tady ta kočička. Tak se taky dával, jakože jste skoupili dva pečpáky a tady toho jste dostali zdarma. A je snad lepší než ta kačička, protože je strašně hloučkej. Je semišovej teda. I když já semiš moc nemám ráda, ale tady to je můj jediný semišový pečpak. Proto ho mám i v takovémhle pytlíčku, jakože. Protože já mám takovou tašku na pečpáky a bojím se, že by se mu ten semiš jakože sloupal, takže dám mu takovým pytlíčku. Ano, já si jakože pečpáky šetřím, jakože já si je prostě pečuju, no. Já. A toho asi nikoho nezajímá, co? No. A je strašně cute a jmenuje se teda Pufík, mohli jste ho vidět v pálce Pufíková restaurace, můžete si kouknout. Já ho dám už do toho pytlíčku mimochodem, aby se mi mezi tím. Já vím, prostě, komu se dát do pytlíčku a teď je v bezpečí, tak. Deváté místo má Rosie. Ano, Rosie už není můj nejoblíbenější pečovák, protože mě už dogy nějak přestává i bavit, nebo jakože mě. Já jsem vždycky chtěla nějakýho vzácného pečupáka, a třeba Koliu, já to máš říkám, že to Kolie, Koliu, prostě Kolia, prostě Koli. Já mám teda Koli, říká, jestli znáte, jak má lepo znala, tak toho mám, u mě se jmenuje David, ale ten není můj oblíbený a Rosie pak mám vzácnou a budu mít ještě možná Cocker Spaniela nějakýho. A prostě Rosie, já nevím, jako je dobrá, moc si ji vážím a budu vážit a no. Takže tak. A na desátém místě je teda nový pečpák, kterýho jsem dostala na vysvědčení. Ještě v takovém setu s tady tou paničkou a s nějakýma ještě dalšíma. A je to teda takový cute pečpák hodně. A jmenuje se Kačka, ano, protože to je i hlavní postava mého kanálu. No, spíš na Instagramu, tady ještě, nevím, tady já stejně no, nevím. A je to teda beauty sloníček, má to teda i zapis Alex Videos, můžete se kouknout na ní, je fakt super a je strašně cute, má tady zapis a je to sloníček, jmenuje se teda Kačka a samozřejmě je růžovej, mně se líbí, že je strašně cute, je růžovej a má modrý oči, jako já prostě jsem růžová, teda jakože dneska růžová nejsem, protože mám takhle jakože takovýhle tričko a nemám nic na sobě růžovýho, ani ponožky, no ponožky trochu. A mám modrý oči, jako já. A dala jsem mu sem takovýhle středíčko, který ho ještě víc nelepšuje, takže děkuji. Takže tohle by bylo pro toto video všechno. Já se s vámi loučím a... užijte si prázdnin. Čau, čau. Musím si uložit svýho mopslíčka v pytlíčku. A proč jako já nejsem taky v pytlíčku, když jsem to můj nejoblíbenější pečpák? Jinak má tady cute srdíčko. Tady na chodbůdku, omaka.